souvislosti s pokročilým onkologickým onemocněním se často mluví o paliativní péči. A to slovo paliativní samo o sobě může mnoha lidem být nesrozumitelné. Ono paliativní znamená zmírňující. Paliativní léčba, paliativní péče je taková péče, která má za cíl zmírnit obtíže, které nádorová nemoc pacientce působí. A ty obtíže můžou být různého druhu. Mým nejčastějším problémem, který pacienti mají, je bolest, kterou nádor působí. A zde paliativní péče přichází s účinnými prostředky ke zmírnění bolesti. V dnešní době v České republice v roce 2012 máme dobrý výběr analgetik, kterými můžeme prakticky u všech pacientů bolest zmírnit na dobře snesitelnou míru. Ale problémy, které nemoc sebou nese, není jen bolest. Řada pacientek má obtíže s příjmem stravy, trpí nechutenstvím, někdy i nevolností a nucením na zvracení. A zde opět vlastně předmětem paliativní medicíny je vymyslet a nalézt způsob, jak pacientku těchto obtíží zbavit. Samozřejmě pacienti onkologičtí mají nejenom tělesné potíže, ale ten samotný fakt vážné nemoci, nemoci, která je ohrožuje na životě, sebou nese velkou psychickou zátěž. U řady pacientek vidíme vysoký stupeň úzkosti, někdy až deprese. A zde opět kombinace takové podpůrné komunikace a někdy i farmakoterapie, anxiolytik, antidepresiv, léků, které tyto potíže můžou zmírnit, může významně zlepšit kvalitu života pacientů i ve velmi pokročilých fázích nemoci. Tady je potřeba, aby i lékaři, i pacienti správně chápali, že jsou taková dvě fáze. Jednak paliativní onkologická léčba, kam spadají i některé typy chemoterapie, které pacientům podáváme v situaci, kdy víme, že už je sice nemůžeme úplně vyléčit, ale přesto tou chemoterapií nebo biologickou léčbou můžeme udržet tu nemoc pod kontrolou. Nádor se zmenší, není aktivní, nešíří se nikde po těle a nepůsobí pacientce žádné větší potíže. To je paliativní onkologická léčba. Ale v průběhu nemoci se u některých pacientek dostáváme do situace, kdy se ukazuje, že ta jejich nádorová nemoc přestává na tuto chemoterapii, protinádorovou léčbu reagovat a kdy nemoc pacientkám působí značné potíže, ale ta vlastní chemoterapie často potíže ještě větší. A kdy taková ta rovnováha, křehká rovnováha mezi prospěšností pro pacienta a zátěží nežádoucích účinků se jaksi začíná posunovat směrem, který není pro pacienta příznivý. A to je právě moment, kdy jako onkologové uvažujeme nebo otevíráme téma ukončení nebo nepokračování v onkologické protinádorové léčbě a přechodu na takzvanou paliativní symptomatickou péči. Je jasné, že to je takový kritický moment v průběhu nemoci. Moment, kterého se mnoho pacientů obává a mnoho rodin obává, protože si pochopitelně představují, když my už nebudeme dávat žádnou další chemoterapii, když my už nebudeme nic proti jejich nádoru dělat, tak jako bychom vzdávali boj s tou nemocí, jako bychom je, jak se říká, házeli přes palubu. A tady je potřeba, aby pacienti věděli, že to, že končí chemoterapie, to, že končí protinádorová léčba, neznamená, že by končil náš zájem a že by končila všechna péče. Naopak se pouze mění cíle léčby. Cílem už přestává být nemoc vyléčit, ale cílem je, aby nemoc působila co nejméně potíží. Je pochopitelné, že toto lékařské rozhodnutí je potřeba pacientovi a jeho rodině srozumitelně sdělit. A tady často jsme svědky toho, že pacient v první chvíli velice obtížně přijímá tuto informaci a velice se tomu brání. A často pacientovi nejbližší, ti, kterým na pacientovi tolik záleží, přichází s prosbou a naléhavou prosbou na lékaře, jestli by ještě nešlo nějakou další chemoterapii nebo nějakou další, byť třeba i experimentální léčbu zkusit. A zde je opravdu nesmírně důležité, aby si lékař, onkolog otevřeně, ale zároveň empaticky s pacienty vykomunikoval to, v jaké situaci, na jaké křižovatce pacient stojí, aby se i pacientovi, i rodině stalo srozumitelné, že další chemoterapie pro něj není prospěšná. Ale zároveň, aby v
tu samou chvíli se mu stalo jaksi zřetelné, jaké jsou další možnosti, nebo co se bude dít dál, jaké jsou možnosti života s onkologickou nemocí v situaci, kdy už ta nemoc není ovlivnitelná chemoterapií. A to je vlastně pak doména toho, čemu se říká onkologická paliativní péče. A tady je potřeba říct, že ten okamžik ukončení chemoterapie u řady pacientů nastává několik měsíců před koncem života. Čili ti pacienti mají před sebou několik měsíců života a úkol nás jako lékařů, ale úkol často i rodiny a těch pacientových nejbližších je, jaké ty měsíce budou. Jako jestli budou mít pro pacienta přijatelnou kvalitu, jestli symptomy, které ta nemoc působí, budou dobře zmírněny, jestli pacient bude pokud možno moci užívat i vztahů a blízkosti svých příbuzných a milých. A v tomhle ohledu je potřeba tedy nejenom rozhodnout, že už nebude další chemoterapie, ale i nějak organizačně promyslet, jak bude další péče probíhat. Některá onkologická pracoviště v Česku mají specializované ambulance paliativní péče, kde jsou pacienti i po ukončení chemoterapie pravidelně sledováni. Samozřejmě se na té péči pak podílí také ještě více obvodní lékaři a praktičtí lékaři, protože po ukončení chemoterapie většina pacientů je propouštěná domů. Ti pacienti jsou doma se svými rodinami, se svými blízkými v péči svých obvodních lékařů. Někdy, a v těch pokročilých fázích je to poměrně časté, se ten jejich stav zhoršuje do té míry, že je potřeba zapojit ještě některé další hráče. A těmi mohou být jednak agentury domácí péče, takzvané home care služby, kdy kvalifikované zdravotní sestry přichází za pacienty domů a podle potřeby dělají to, co ti pacienti, nebo co jejich stav vyžaduje. Někdy to může být podávání kapaček, infuzí, někdy to mohou být převazy nějakých složitých ran, péče o stomie, péče o drény, pokud pacienti takové pomůcky mají. Ale v řadě případů se ukazuje, že jenom tento ošetřovatelský model péče vlastně není dostatečný. A tady pak přichází jaksi na pořad dne péče hospicová.